Hello everybody, my name's Old MacDonald. Sorry, to bejvávali tajemci. Když jsem mýval tuhle bezva farmu. A znal mě celý svět. A dneska chcete chleba? Hurá do Benny! Potřebujete vejce? Akce v Kauflandu. Budete grilovat? Zaváděcí ceny v Lidlu. A tohle je všechno, co mi jsme jak pan bylo. This is a cat. Hello, I'm a cat. Meow, meow. This is a chicken. Hello, I'm chicken. Beep, beep. This is a sheep. Hello, I am a sheep. Baa, baa. This is the horse. Hello, I'm a horse. Neigh, neigh. This is a goat. Hello, I am a goat. This is a dog. Hello, I am a dog. This is a pig. Hello, I am a pig. This is a cow. Hello, I am a cow. This is a duck. Hello, I am a duck. Gah, gah. This is a turkey. Hello, I am a turkey. Opravdu mě znal celý svět a dodnes si o mě zpívají píseň. Yeah.
A jak se vám to stalo? No, jedu jednou takhle z Moravy, ale to je dlouhý příběh, tak ho radši zaspívám. Tak to zpěvujte! Pořadem vás budou provázet Šárka Beránková a Aleš Pechar. Nevěděli jsme si, že se v 9. třídě vyhlásil konkurs na Superstar a proto jsme přijeli s naší porotou ohodnotit je. Doufáme, že společně s naší porotou
dvakrát. Živě a zdravě od jeden. A nyní složení poroty. Předsedou poroty je Proutník, Jiří Pojezný, druhý členem poroty, který se také pravidelně zúčastňuje akcí rozbíjení oken a vitrín. Tomáš Vaněk, třetí členkou poroty je Jana Procházková alias Gábina Osvaldová po celkové liposukci a velké množství plastických operací. Jsme se dozvěděli, co je neříkejte. A posledním členem poroty je Miláček a vůdce třídy. Michal Dyník. Dobrý večer, vítáme vás tu na hledání Superstar. Jako poroci máme za úkol hodnotit kvalitu zpěvu a celkového vystupování. Budeme ústí a velmi ostří, jak mexické omáčky, ak se těšte. Vybrali jsme ty nejlepší z nejlepších a požádali, aby si přijeli zkusit zpívat před opravdové publikum. A tady je první z uchazečů o titul Superstar. Iva a její dole. Dobrý den. Co jste si pro nás připravila za písničku? Skvělé. A odkud jste přijela? Na hobus. Tak můžete začít. Pošodem však, pár tiských bod, funguje to líp než namazaný strom. Dokola je tma, nějaký permoník, to zjídy civí, jako Němec na orlo. Herode tango tančí, za zvuku kovadly. To by stačilo, prosím vás, ano? No, a jak budeš? Takže... No, vidíš. No, prosím vás, co to mělo být tohleto? Můžete To mi mělo být zpívání. Ale vy zpíváte, jak když kocourka tahá za boca. No mě to jako nevadí vůbec. Já tady musím s kolegou opravdu souhlasit. Já bych řekl, že jste nejhorší zpěvačka ve vesmíru. Ale já to považuji... Ne, nepřerušíte. Ale já to považuji za nesmírnou čest, protože dopracovat se k takovému titulu se může nejde. A to jste vy, ne? Ne vy. Můžete mi říct, z jakého důvodu jste se sem přihlásila? Protože si chci stát českou superstar, ne? Teď vy máte vizáž, když jste zdrhla ze Star Treku. No a bychom na vás měli zavolat jedličku v ústav. Jedině na vás. Ivo, vy jste jen takové malé kuřátko, které nám tady pípá, ale my potřebujeme pořádného ptáka. Jo, tak dobrý, tak já si napravím. Teď jsme si poslechli pěknou pecku a nyní trochu klasiky od našeho Járy Teplého. Suchého černej úchyláčku. A jen tak mimochodem, doporučíme špunty do uší. Alka, jste k nám přijel? Jo, a co nám budete zpívat? Pěkný název, tak můžete začít. Připravovat, že ano? No a podle mě už Superstar jste, nemusíte chodit na žádný konkurs. Já nemůžu tady s kolegou souhlasit. Já myslím, že jste v hudbě vyhlásil válku. Až ta válka je na života na smrt, ale já bohužel platím v hudbě. Jde vidět, že
zpíval od srdce a občas vám to ujelo, ale myslím si, že zatím to byl nejlepší výkon. Ale kdyby zklamala technika, tak byste dobře napodobil sirénu. A nebo spíš Lidiopa, na to byste se hodil líp. Járo, já ve vás vidím osud českého popu, vy máte super styl, vy se na to bezvadně hodíte. Dík. Pozdravuji. Další soutěžící dospíval a je na řadě jiný. Bude to sličná dáma jménem Mirka. Svědka Bublinka mám. Ne, nemá. Přiznejme si, zpěv není zrovna její parketa, ale její pohybové kreace nás dostaly a proto jsme ji pozvali, ať si zaspívá. Dobrý den. Tak kotka k nám přijela. Bravo. A jak se jmenujete? Mirka. Co budete zpívat? Pešná špadla. No, tak můžete začít. Pešná špadla, kdo pak nám ji postaví, štaví, pekař není doma a mladý to neumí. Žavoláme na dědečka, ten má velké kladivo, dá do toho 4 vány a už je to hotovo. Jirko, já bych vám doporučil dabování pornofilmů, protože vy jste to tady krásně uhekala a procítila. Dabování pornofilmů byste byla opravdová špička. Takže Mirko, máte na to nějakou brigádu? No, Já bych vám mohl hodit šlapání zelí. Nebo třeba silnice. tak to je váš názor. No, prosím vás, můžete mi říct, co to mělo znamenat? Bylo zpívání. To teda nebylo To zpívání. teda bylo. To byl pěkný hnus, můžete odejít, prosím vás. Protože to je neprázdné tohle. Naschledanou. Vážený superstar má právě v tuto chvíli konec. Finalistou se stává kdo, Poroto? No, musíme uznat, že to bylo velice těžké. Ale nakonec jsme se všichni usnesli, že z nezištních důvodů se stává Jaroušek Teploušek. No. Pojď. Jak se vám líbí být první školní superstar? Dobrý, já bych se víc tak to není zabíjet pro mě. Jste spokojený s výroky Poroty? No, já tamhle ten pán se mi líbil. A jo, válka. A tam je volno zpívat. Ty jste měl doma kvalitní přípravu, spočívala.